Nyní si ukážeme, jakým způsobem můžeme vytvořit nový textový dokument. Pro vytvoření nového dokumentu klikneme na tlačítko Vytvořit a vybereme vhodný typ dokumentu. V našem případě to bude textový dokument. Na nové záložce prohlížeče se nám otevře dokument s názvem Dokument bez názvu. Kliknutím vyvoláme okno pro přejmenování dokumentu a dokument pojmenujeme textový dokument. Pokud si nyní prohlídnete okno textového editoru, bude vám asi připomínat jakýkoliv textový editor, který už znáte, například z balíku Microsoft Office nebo OpenOffice. Pro editaci textu tu najdeme panel nástrojů. Vidíte, že můžete upravovat texty, řez písma, barvu, a můžete vytvářet číslované nebo klasické odrážky, formátovat zarovnání textu. Stejně tak, jako zde naleznete formátování pomocí stylu. Využívání stylu je velmi doporučeno, protože je na něj navázáno množství dalších funkcí, jako je generování obsahu. A pokud byste styly nepoužili, editor by nebyl schopen rozpoznat, co je například nadpis a co je normální text. Jak můžete vidět, stačí umístit vždy kurzor do odstavce daného textu a text naformátovat. A další možností je kromě textu vkládání objektů, jako jsou obrázky. Pokud tedy budeme chtít vložit do textu obrázek, máme několik možností, jak obrázek do systému zadat. Je to buď nahrání z vašeho počítače, nebo pořízení snímku z webové kamery, případně načtení obrázku přímo z adresy z internetu, nebo můžete také využít fotografie, které máte nahrané ve fotogalerii Picasa. Zde vyberete obrázek, který potřebujete a vložíte. Obdobným způsobem můžete pracovat s rovnicemi, s kresbami, nebo můžete dále vkládat záhlaví a zápatí dokumentu, všechny věci, na které jste zvyklí z klasických textových editorů. Formátování textu podobné jako na panelu nástrojů najdete také v menu Formát. A pokud se rozhodnete vložit tabulku, můžete přejít do menu Tabulka. Zde tabulku navrhnete podle počtu řádků a sloupců, které mají být vloženy, a vložíte do dokumentu.